krásný den. Po druhé s tímto náhradním obrázkem s náhradními kolejmi. Ale po třetí předtočeně z důvodu mé dovolené, kdy se, aby to neřekl, ulívám, ale když jsem jako vedoucí na táboře, se pojďme podívat na další jízdu. Nešlo to úplně přesně poznat, i když ti, co znají Simt dopodrobno, tak vidí, že takhle vypadá trolejbus, přestože je to postaveno na kastli autobusu. Chceme pustit trolejbus. Víte sami, že nemám ještě probuzený. Tak, jdem na to. Tak, tady mé tradiční číslo. Tak, čas nám malinko poskočil. Protože mi selhal volant, respektive hra se zatvářila, že byl odpojen, což bylo nečestné a nesportovní, protože samozřejmě připojeno bylo. Zborovská pole. No a my opět jedeme v sobotu. Opětovně ráno, vidíte sami vlevo nahoře, že nám teďko skočila 7:04. Máme odjezd 7:05, ale samozřejmě pojedeme trošku dřív, protože v okolí nikoho nemáme. A můžeme se tady koukat do zrcátek, protože jsem vybral model, který jako jeden z mála už má zprovozněná zrcátka. Tak jedem. Příští zastávka, průmyslová zastávka na znamení. No a linka 15 projíždí nejprve průmyslovou zónou. A slyšeli jste sami, zastávka na znamení. Já se očekávám, že tady nebude ani noha. Průmyslová. A i proto jsme si mohli... dovolit... Technická. ...mít tady krátký trolejbus. Ale věřím tomu, že na lince 15, v době, kdy začíná nebo končí šichta, se tady ty klobují trolejbusy dokáží uplatnit. Tak tady už je to jinčí. Budeme mít tady první cestující. Technická, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Ano, tohle to nám asi bude znít opravdu často. Tím, že jsme tu jenom zastávku projeli, tak... tak bohužel jsme si trošku času ušetřili, protože v jízdním řádu je s tou zastávkou počítáno. A i to je u různých dopravních podniků různé, kdy někteří řidiči na YouTube si stěžují, že některé zastávky mají
vypočítané tak, že tam stojí 0 minut, 0 vteřin. Takže když na takovéhle zastávce na znamení zastaví, tak okamžitě jdou do zpoždění. A nebo právě druhý extrém máme my, musíme dorovnávat čas. Příští zastávka, nákupní zóna. A tohoto zastávku jsem extrémně zvědavý. Mezi tím tam zazněl sekční dělič. Ozvalo se tam soukují znamení. Ale abych to dopověděl, jsem správně zvědav. Na nákupní zónu, kolik lidí v 7 ráno pojede od nákupní zóny. Jako ano, nějaká uklidová služba, pokud uklízela teďko brzy ráno. Protože tady po okolí, co tady je, stará tovární hala. Na obou stranách nákupní řetězec. Když tady to vpravo jsou spíš sklady, než nákupní řetězec. Nákupní zóna. A tím, že je 7 hodin, tak může jít i noční směna právě tady z těch skladů. Pokud dělají od 7 hodin do 7 hodin 12. A je 7.07, no, takže 7.08 už teda. Tak by to bylo pravděpodobné. Tak sekční dělič, teď jsem si asi všiml čas. Přehozeno máme doprava. Tak trošku blikám předčasně, až teď bych měl blikat. A pojedu tím vnitřním pruhem. Ale jak jsem říkal v minulém předtočeném videu, tak si musíme dát bacha, aby jsme tady nebrali tady to zábradlí. Protože vidíte sami, že jdu sakra těsně u okraje. Je to vidět jako ve zrcátku, když se podívám takhle, tak je to taky dost vidět. Jenom naštěstí auta dávají prostor, no to jede to, jedu dobře. I když jsem tyko trošičku čumáčkem zacláněl ve vedlejším pruhu. Já jsem řekl čumáčkem, ale samozřejmě pro ty, co neznají slang, tak řeknu, že to bylo předek autobusu. Tak máme spožděníčko, 30 vteřin. Tak necháme tady ze slušnosti projet tady to jedno auto. Taky vždycky prasárna, když se autobusáci cpou před poslední auto, přestože pak by měli volno. Ale jako ano, když mám zpoždění, tak se to snažím co nejvíce zarovnat, ale máme šipku tady, ta je dobře. Musím si pamatovat, že ze Zborovské tady máme dvě křížení nebo dvě rozbočení. Já si z nějakého důvodu teďko měl zafixováno, že tady jedem jedno. A díky tomu se pak musel hodně brzdit a hledat tu klávesu, kterou přejadím modře svítící vexly. No ale jsme taky stáli jako ne úplně dobře za vexlí, respektive před, takže jsme málem neodjeli. Ale zvládli jsme to. Městské lázně.
si dáme takovou krásnou jízdu na zastávku u Lišky a pak samozřejmě na autobusové nádraží. Tak jsem se trošičku zasnil, protože už jsem se těšil na rychlou jízdu a pak mě tady překvapilo tenhle 9N9, která tady stála na červenou. Dva semafory jsou zpřažený nebo seštelovaný a vypadaly stejně, což je super. Člověk může jezdit a předvídat, ale samozřejmě se musí stále uvažovat o tom, že to jednoho dne nemusí být pravda. Nemůže to člověk brát moc automaticky. Teď jsem to tam nějak zavřel nějak moc rychle. Já to radši otevřu ručně. Ale vypadá to, že se nikoho nepřiskříp, tak je to dobrý. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Tak tady bych autorové mapy drobolince vytkl, že hlášení autobusové nádraží Spolková lze hlásit skoro až u sloupku. Já už ho chtěl vyhlásit tamhle vepředu. Nebo respektive z našeho pohledu už vzadu. Že máme vyhlášenou Spolkovou a nikoliv Marii Sklodovskou, tak tady pojedeme rovně na další slušný vexly. A vzdušná vexle je tady někde pod mostem. Takže si přibrzdíme a budeme sledovat, kam nám to svítí. Svítí nám to dobře. Samozřejmě nemůžeme do toho vletět, do té vexle, jako blázni. Protože pak se nám stane to, co se nám stalo. Že nám to sletí. Tak to se povedlo, ani jsem to nechtěl. No jo, šla dolů holka modrovoká. Copa. Ale jsem dal tu správnou nechtěně. Trošku s problémama, ale dali jsme to. Se asi cestující hodně divili. Já jsem právě nechtěl zajíždět do zastávkového zálivu, protože tady by se to nandávalo docela blbě. No a tím pádem jsme si vyrobili krásný zpožděníčko přesně jednu minutu. No a kdo sledoval
předchozí video. Tak víš, že jsme tady jeli s linkou 22. A křížili jsme to tady přes cross, ale to bylo až na další křižovatce. Příští zastávka Jana Bechera. Respektive za příští zastávkou, tedy za Janem Becherem, kde jsme teďko. Tak. Jana Bechera. Nikdo po nás nic nechce. I když jsem byl přesvědčen o opaku. No, tuhle tu křižovatku jsme tady projížděli s 22. A projížděli jsme ji z našeho pohledu zprava doleva. Takhle ještě kousíček 30. Tady je jedno místo před Rosenbauerovou. Rosenbauerova. Kdy tak nějak podvědomě tady očekávám na tohle křižovatce Vexly a ona tu není. Tady si jezdí všichni doprava. Jako myšleno všichni trolejbusáci. Když samozřejmě s alternativním pohledem bych tam mohl jet rovně. Ale taková linka ještě není. Rosenbauerova. A jaká to náhoda, objevíme se na startovní zastávce našeho minulého videa, respektive startovní zastávka je ta přesně druhá na opačné straně. Poliklinika. Protože linka 22 jíždí z této trolejbusové konečné, tady se dělí autobusová i trolejbusová sekce o konečnou. Tak přihoznáváme dobře. Já bych se přemýšlím, jestli tady vůbec nějaký trolejbus momentálně končí. Řekl bych, že ne. A zase jsem nenašel sekci. Nebo respektive našel v uvozovkách, že mi cinkla a trolejbus přestal jet. Tak je výhoda, když vám blinker vypne sám. Příští zastávka Čechova. I když je to současně nevýhoda, protože jsou místa, kde vám to vypne, aniž byste to vypotřebovali. A to je přesně o tom, každá technologie má své pro a proti. I tato, co automaticky vypíná blinker. Tak, máme přirozíno, dobře to máme přirozíno, rovně. Tak, jeli jsme přes Vexly 20, takže to unesla a nevyhodila nás. Tak, nahoru směrem, já myslím, konečná linky 17. Budeme končit ve svém koutě města Simtov. Tak
tady žádný křížení nemáme, až tady uprostřed křižovatky, takže to můžeme rozjet, co to jde. Křížení nás uneslo, ale taky jsou na něm omezení, které by se nemělo porušovat. Mám pocit, že tam je omezeno na 40 těles těch křížení. Na této straně ještě není mapa dostavená a možná ani nebude, protože pokud jsme na nějakém tom kraji města, tak proč by tam nemohla být nějaká hlouka na dětské hry nebo respektive na nějakou budoucí zástavbu. Nové zámky, konečná zastávka. No a my jsme ve staré části mapy, která ještě není, tak říkaj, převedena do křivek. A jsou použity i starší textury. Dá se to poznat i podle toho, že chodník odbočuje doprava, ale silnice tam není natažená. Jsme doma. S krásným zpožděním dvě minuty. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Což je na sobotu docela drsný, zvlášť na sobotní ráno. Tak tady opět tam je důkaz, že najíždím moc doprava. Musím se tady toho zlozvyku hodně rychle zbavit. Protože jinak mi omsíčko bude hlásit neustále. Polize. A ostatně by mi to hlásil i Simt, kdybych trefil nějakou značku. Nebo něco podobného. Což se dneska naštěstí nestalo. No a já vám tím pádem můžu popřát krásný zbytek dne. Zase někdy příště na viděnou a půjdu se tiše do koutka radovat, že jsem nic neodřel, nic nezpůsobil a že ta jízda byla pro mě skvělá a hlavně jsem si krásně zrelaxoval. Tak tady ještě jednou krásný zbytek dne a zase někdy příště na viděnou.